Džbel Toubkal, nejvyšší hora severní Afriky, 4167 metrů nad mořem. Symbol síly, respektu a temné minulosti. Právě se nacházíme ve vesnici Imlil a zítra se vydáváme na nejvyšší horu celé severní Afriky. A zároveň jsme si museli koupit průvodce, protože bez něj vás tam zastaví policie a pošle vás zpátky dolů. V roce 2018 byly nedaleko této hory brutálně zavražděny 2 turistky. Od té doby není výstup na Toubkal pouze dobrodružstvím. Je to výzva, zkouška, ale i připomínka toho, že krása může skrývat i stíny. Bude to celkem 2denní hike. První jdeme nahoru do refugee chaty, ten trvá asi 5 hodin. A druhý den jdeme nahoru na úplný vrcholek hory, do těch 4000 metrů. Zároveň se vracíme už úplně dolů. Takže za 2 dny překonáme neskutečný převýšení a máme se na co těšit. Dneska spíme ještě tady v Imlilu a zítra spíme někde tamhle. OK, právě jsme dorazili na naše ubytování. Dobrý zprávy jsou, že tady funguje internet a že nahoře na střeše je krásná terasa, za který je výhled na panorama hor. No a špatné zprávy jsou, že majitel toho hotelu tady není a není nikdo na recepci, protože ten měsíc tady mají Ramadán. Ten majitel nebo kdokoliv, kdo tady byl, se šel nejspíš najíst a my čekáme na chodbě a nemáme žádný pokoj. Podmínky jsou docela drsné, žádné topení, studené zdi a čekání v chladu. Po 1,5 hodiny čekání v zimě jsme konečně dostali svůj pokoj. Hned co přijdete takhle u vchodu, tak vás tady krásně přivítá v rohu šváb. Doufám, že máme nějaký v pokoji. Takhle nějak tady vypadají pojistky. Tohle je sdílená koupelna a když si chcete pustit vodu, tak to samozřejmě nejede ani z jednoho kohoutku. Takhle nějak tady vypadá sprcha. A samozřejmě nepočítejte s tím, že poteče teplá, teče jenom studená. Když vám teda nejede voda ve vašem patře, jdete do dalšího patra a chcete si pustit vodu tam, akorát že... Další skvělá věc je, že venku jsou aktuálně teď 3 stupně a za pár hodin to má klesnout na 0, ale na žádném pokoji není ani topení, takže dneska nás čeká krušná noc. To, co pro někoho vypadá jako nepohodlí, je pro nás další součástí cesty. Hora nás začíná zkoušet ještě dřív, než vůbec uděláme první krok vzhůru. Dobré ráno, máme po snídani, jsme právě v centru Imlilu. Jdeme celkem ve 3 a ještě s jedním týpečkem z Kanady, který mu je prý 69. Dneska je první den, takže nás čeká jenom asi 5 hodin hajku. Do you know what elevation difference we will make today? 2000? Today? No, Altogether? Altogether, yeah. But today it will be just 1250. Dneska máme v plánu převýšení 1200 metrů a druhý den už jenom 1000. S tím, že ten druhý den jdem ale celých 2200 i dolů. A tady naše cesta začíná. Každý krok odtud je pod dohledem. Tak jo, máme za sebou první 2 kilometry, teď jsme vyšli. Počasí je krásný, svítí nám sluníčko. Policie kontroluje, jestli jsme připraveni, bez toho se nikdo dál nedostane. 200 metrů převýšení, 2,5 km za náma a jsme u prvního policejního checkpointu. Průvodce není jen formalita, je to ochrana. Tady nám zkontrolují pasy, zkontrolují, jestli máme s sebou průvodce. Sníh pod nohama znamená jediné. Cesta se stává náročnější. Úplně první známky sněhu na naší cestě. Ale myslím si, že těch uvidíme ještě hodně. Tak jo, máme za sebou 5 kilometrů s převýšením 600 metrů, takže jsme aktuálně v 2500 metrech nad mořem. Zatím fyzicky jako úplně v pohodě. Je znát to převýšení a cítím to jako na těle, že třeba teďka mám tep 152 a to nejsem ani zadejchanej. Tím, jak si to tělo zvyká na to převýšení, tak prostě musíme postupovat pomalejc. Slunce nás provází, ale vzduch je každým metrem řidčí. OK, máme za sebou
zhruba 6,5 kilometru s převýšením něco přes 800 metrů. Takže jsme zhruba v 2750 metrů nad mořem. Výhledy jsou tady absolutně brutální. Tepovka se mi ustálila tak nějak na, teď mám 161. Lítá mi to mezi 150 a 160. Ale není to ani kvůli tomu, že by to bylo náročné, ale kvůli tomu, že už je tady méně kyslíku a já na to nejsem zvyklý. 7,2 km za náma s převýšením skoro 1000 metrů, takže jsme skoro ve 2900 metrech nad mořem. Čím jsme výš a výš, tak je pro mě i těžší mluvit, protože je těžší dýchat. Asi za 20 metrů překonám rekord nadmořské výšky, ve který jsem byl za celý svůj život. Vypadá to, že nás čeká ještě docela štreka, protože máme sice 2900 metrů převýšení za sebou, takže už jenom 300 metrů do dnešního cíle. Překonáváme vlastní hranice, každý metr navíc znamená menší dávku kyslíku. Právě teď stojím nejvejš, co jsem kdy ve svém životě stál. Jsme totiž 2927 metrů nad mořem, což je o 10 víc než nejvyšší vrchol Řecka. Máme před sebou ještě docela dost dlouhou cestu. Na Toubkal to máme ještě 1200 metrů převýšení a bůh ví kolik kilometrů. Je to tady, přecházíme na sníh, kterýho se teď tak den nevzdáme. Každý krok je kluský, dech je těžší, ale i přesto pokračujeme dál. Protože opravdová odměna čeká jen ty, kteří vydrží. Malinko jsme se obávali, že nás ten děda, co jde s náma, bude brzdit, je mu už 69, ale jako překvapil nás a jede bomby. Náš společník dokazuje, že věk není žádnou překážkou. V horách totiž nerozhoduje nějaké číslo v občance, ale síla vůle. Je kousíček za mnou někde a zvládá to převýšení překvapivě hodně dobře. Pomalé tempo tady není slabostí. Je to taktika. Hora si totiž žádá respekt. Sice jdeme trošku pomalejším tempem, než bychom šli bez něj, ale vůbec není na škodu tenhle první den, protože dneska nikam nespěcháme. Ta cesta, co je naplánovaná na dnešek, je o dost jednodušší, je asi 2x nebo 3x kratší než to, co půjdeme zítra. Takže když jdeme pomalejším tempem, tak se méně vyčerpáme, líp si zvykáme na převýšení a zároveň šetříme víc síly na zítra, protože zítra to bude teprve pořádná show. 9,5 km s převýšením 1200 metrů za náma. Naše refugee chata je přímo tady na dosah. Je přede mnou cílová rovinka. Pro dnešek hotovo. Kdo ví, kolik jsme našli kilometrů. Každopádně víme, že jsme překonali převýšení 1200 metrů a teď jsme v 3200 metrech nad mořem. Zítra nás čeká 900 metrů převýšení na výšku 4167. Ve 3200 metrech se hlásí výšková nemoc. Bolest hlavy, těžké dýchání. A taky nás bolí hlava dost kvůli výškové nemoci. Tady ládujeme i balginama a všema možnýma práškama, aby to přestalo bolet. Zítra to bude ještě horší, si myslím. Bude zase méně kyslíku. Teďka jsme v jedné z refugee chat. Je tady jedna marocká a jedna francouzská, my jsme v té francouzské. Ono je něco kolem 8. Ale už půjdeme spát, protože zítra vstáváme ve 4 ráno, 4:30 snídaně a v 5 už musíme být venku, ready, připravený, oblečený. Bude třeba minus 10 stupňů venku. Zvažujeme, jestli si tady dáte ještě sprchu, protože překvapivě tady na refugee chatě normálně teče teplá voda. Sprchy jsou strašně nechutný, přemýšlím, jestli se osprchovat nebo ne. Spí se tady jenom ve sdílených pokojích, strašně to tam smrdí, všichni jsou spocený. Většina lidí se nemeje. Jdem spát a jdem se připravit na zejcek. Jeden z batohů necháme tady, čím méně váhy, tím líp přece jenom. A zítra je to docela brutální stoupání. Každý doušek vody, každé sousto jídla je přípravou na zítřejší rozhodující den. Náš energetický výdaj byl 2200 kalorií, což je pro srovnání asi jako kdybych uběhl půlmaraton. Takže dobré ráno, máme 4 hodiny a 6 minut. Před 21 minutama jsme vstávali, dávám si tady místní energetiák, protože je to potřeba. Dnešní noc jsme moc nespali, všichni chrápali, hlavně mě nějak strašně dlouho nešlo usnout. Já jsem třeba 2 hodiny předtím, než jsem usnul, jsem jenom ležel v posteli a cítil jsem, jak mi hrozně rychle a hrozně silně bije srdce.
takže spánek nic moc. Musíme se rychle najíst a sníst toho co nejvíc. Cukr by nám měl pomoct a za pár minut jdeme na věc. Ráno nás čeká mráz a tma. A pak už jenom útok na vrchol. To je náš guide, kde jsem. Tamhle svítí měsíc. A tamhle už jdou první lidi a jdeme hned za nima. 4 ráno, měsíc svítí a průvodci se zastavují k modlitbě. Tak jo, jsme v 3340, už možná 50 metrech nad moře. Jde tady s náma hodně lidí, hodně průvodců a najednou všichni průvodci zastavili a začali se modlit. Je čas na modlitbu, takže šli prostě pryč z té stezky kus. Někde si sedli na kamenu a začali dělat svoji modlitbu. Vzduch je ostrý jako nůž a ticho projínají pouze naše kroky. S každým paprskem slunce přichází nová síla, ale s ní i menší dávka kyslíku. Dobrá zpráva je, že jsme překonali převýšení 3400 metrů a začíná být takřkač světlo. Platná je, že je pořád míň a míň kyslíku. Poslední metry jsou nejtěžší z celé cesty. Nohy těžké, hlava bolí a dech se láme. Tělo protestuje, ale mysl nás žene vzhůru. A tady začíná opravdová bitva. Vidím vrcholek, už je to pár metrů. To je tak krásný pocit ho vidět. A pak jsme tady. 4167 metrů nad mořem. Nejvyšší bod v celé severní Africe. Jsem přímo pod vrcholem a právě teď stojím na nejvyšším bodě v celé severní Africe. V celé severní Africe nikdo nestojí vejš než já. Vítězství, které má chuť potu, bolesti, ale hlavně radosti. Na vrcholu si uvědomujeme, že Toubkal je opravdu výzva. Stojíme tam silnější, odhodlanější a vědomi toho, že opravdové limity se schovávají jenom ve vaší hlavě. Mám brutální výškovou nemoc, bolí mě hlava, takže jdu hned dolů, jdu klesat, potřebuji víc kyslíku. Tohle není konec, je to začátek.